Potřebuješ pomoc? Děláš si legraci? Bral bych jí 10. Co takhle 10 prstů? Běžná někdy jindy. Slyšela jsem, že jsi měl návštěvu. Jo, by bylo jasný, že jsi mi nepřišla pomoct drhnout palubu. Jo. Podívej, Bo, opravdu si myslím, že by tvůj otec měl velkou radost, kdyby souhlasil a šel mu za svědka. Nemyslíš, že by to bylo trochu divný, kdybych se zúčastnil? Proč? Kvůli tvým citům ke mně? Kvůli nedostatku citů k němu. Nebyli jsme si blízci, když to budem předstírat, teď bude to špatný vtip. Dobře, dobře, jestli je to tak, zodpověz mi tohle, ano? Kdyby si Viktor bral někoho jiného než mě pořád, bys to cítil takhle? Tak co, Bohu, váhal bys, kdyby si Viktor bral jinou? Ale on si jinou nebere. Bere si tebe. A já se na tom nechci podílet. Proč? Nechci. Nechci se na to dívat, bylo... by to trapné, tak tohle si chtěla slyšet. Ne? Karli, je to tvůj svatební den, neměla bys si dělat starosti o mě. Takže ty to všechno děláš kvůli mě. Nemůžeš přece chtít, abych se díval na to, jak si tě bere. Já myslím, že by to bylo k ničemu dobré. Možná je na čase, abychom všichni zjistili, co k sobě navzájem cítíme. Je to na tobě. Je to na mě. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1956.